Byl jednou dva bratři, Pepa a Franta. Pepa z pekla se rozhodl zničit svět a Franta z nebe mu v tom chtěl zabránit. Chci zničit svět. Tohle neustále pekelný Pepa opakoval. Až to ve své hlavě uslyšel nebeský Franta, vyskočil z křesla a vykřikl: chci tomu zabránit. Jenže tohle všechno se dozvěděla babička, která žila na zemi a měla kouzelnou kouli. Tak hoši, já vás oba radši zavřu do vězení a pak vás s ním. Babička byla stará a bydlela ve své chatě ve městě. Jenže jak chtěla jít na oba bratry, tak spadla ze schodu. Pak se šla napít lektvarového piva. Stůl byl vysoký, tak na něj musela vylézt. Nejdřív si vyčaruju kouzelné dopisy pro Pepu a Frantu, abych je sem vylákala. Teď je pošlu. Aha, teď už je dostali. Hele, co mi to přišlo? Je, já jsem dostal dopis. Prý mám přijít nějaké bambičce. Kamže to mám jít? K bambičce? Kdo je to? Je, čau, ahoj, taky tam jdeš? A už jsou tady, už je mám. Nazdar, bomby, už jsme tu. Co pro nás máš? Ups, to si poskočím, už vás mám, holenkové. Au, sakra. Pepo, co se jí stalo? Je to nemehlo, asi neumí chodit po schodech. Pomocí. Bomby, vstávej. Ups. Jau, to je oheň z krbu, pomoc, hoří mi zadek. Hoří to tady všechno. A tak to všechno nakonec schořilo. Plány na zničení světa, kouzelná koule. A ty tři, Pepa, Franta a babička, kdo ví?